Tak, dobrý den, dámy a pánové. Děkuji za pozvání k tématu, které je pro Ministerstvo životního prostředí velmi aktuální, prioritní, a to je cirkulární ekonomika. Já budu mít krátkou prezentaci o strategickém rámci pro cirkulární ekonomiku, což je strategie, kterou jsme na Ministerstvu životního prostředí připravili a která dává vlastně vizi cirkulární ekonomiky v České republice do roku 2040. Tak. Tak, co se týče vlastně cirkulární ekonomiky jako konceptu, tak v zásadě se můžeme setkat se stovkami různých definic, ale je zjednodušeně řečeno, cirkulární ekonomika je ekonomika, která, nebo je to socioekonomický koncept, který říká, že by se nemělo v podstatě plýtvat zdroje, měli bychom dobře využívat, případně vracet odpady, pokud vzniknou, zpátky do ekonomiky. Jak jsem říkal, cirkulární ekonomika je důležité téma, které se formuje posledních, dejme tomu, 5-6 let soustavně, a my jsme to vlastně vyhodnotili tak, že je potřeba, aby se připravila vlastně zastřešující strategie pro toto téma, pro toto široké téma, a vlastně i v návaznosti na aktivity Evropské komise v oblasti tedy životního prostředí, ale má to přesah samozřejmě i do dalších oblastí, tak se strategický rámec začal připravovat. V podstatě z hlediska té přípravy jsme zahájili někdy v roce 2018. Důležité pro nás bylo, že se na té přípravě podílela i Organizace pro ekonomickou spolupráci a rozvoj, která nám pomohla s analytickou prací a vlastně s přípravou celého toho strategického rámce. Založili jsme k tomu takovou širokou pracovní skupinu, ve které jsme ty záležitosti konzultovali. A podařilo se nám vlastně na konci minulého roku ten strategický rámec schválit. Čili Česká republika má v tuto chvíli v podstatě strategii, která říká něco o prioritách v oblasti cirkulární ekonomiky a o tom, kam bychom se měli dostat. Je to směřováno k roku 2040, což je nějaký dlouhodobý výhled, jak si potom řekneme, je to ještě pak rozfázováno na některé kratší časové oblasti nebo harmonogram, který nám bude říkat ty bližší opatření z hlediska jejich realizace. Tak, co se týče nějakých vizí a cílů, tak ta vize je taková, aby skutečně v tom roce 2040 vlastně oběhové hospodářství bylo jaksi tím mainstreamem oproti tomu lineárnímu hospodářství, které je doposud, tak aby došlo k tomu, k té změně, která přinese vlastně řadu efektů nejenom pro životní prostředí, ale právě i pro sociální oblast, konkurenceschopnost, technologickou vyspělost České republiky a v kontextu i jaksi tragických událostí na Ukrajině, taky zvýšení surovinové bezpečnosti, nezávislosti a dalších záležitostí. Ten globální cíl je vyjádřen krátce, to znamená méně odpadů, více hodnoty pro Českou republiku. Definovali jsme 10 strategických cílů a
Vlastně jsme vydefinovali 10 prioritních oblastí. Tu cirkulární ekonomiku pojímáme široce, komplexně, není to pouze o odpadech, o té koncovce, protože na tom konci často už je to problematické, co s těmi odpady dělat, když se na to nemyslí na začátku z hlediska ekodesignu výrobků, z hlediska jejich výroby a z hlediska jejich používání. Takže 10 prioritních oblastí od, dá se říct, začátku až do konce, včetně tedy oblasti měst, infrastruktury a dalších záležitostí. Takže na to pěkně naváže potom pražské aktivity týkající se cirkulární ekonomiky. Jak jsem říkal, ta hlavní vize je do roku 2040, nicméně ta implementace bude probíhat v kratších časových intervalech po 6 letech. Máme naplánovány 3 akční plány. V tuto chvíli připravujeme první od roku 2022 do roku 2027, kde už budou ke každé vlastně té prioritní oblasti konkrétní aktivity a termíny realizace, aby to vlastně se rozeběhlo, ta implementace, a vlastně aby byly konkrétní opatření k realizaci toho strategického rámce. To, že samozřejmě to nebude zadarmo, je jasné. Máme k dispozici nebo jsou alokovány prostředky na rozvoj cirkulární ekonomiky v České republice v řadě programů, ať už je to nový operační program Životní prostředí, Národní plán obnovy nebo některé další, kam se nám podařilo vlastně to téma oběhového hospodářství dostat. A vlastně chceme prostřednictvím těchto programů vlastně začít podporovat i některé věci, které nespadají přímo třeba do odpadového hospodářství, ale jsou v tom řetězci před odpadovým hospodářstvím, anebo naopak využití vlastně odpadů zpátky v ekonomickém cyklu. Takže těch finančních nástrojů je poměrně dost. Doufám, že se budou dobře čerpat a že to přinese ty efekty, které potřebujeme. To byla finanční stránka rozvoje cirkulární ekonomiky. Kromě toho třetí vlastně pilíř vidíme ve výzkumné podpoře pro cirkulární ekonomiku. Tady bych zmínil náš projekt Centra environmentálního výzkumu, odpadové oběhové hospodářství a environmentální bezpečnost, což je vlastně dlouhodobý projekt, který se teď podařilo rozeběhnout, orientovaný právě na oběhové hospodářství. Jehož cílem je vlastně vytvořit jakousi expertní kapacitu právě pro oblast oběhového hospodářství. Spolupracujeme na tom, nebo ten projekt realizuje celá řada partnerů. Jsou tam v tom univerzity i naše organizace Ministerstva životního prostředí a právě, jak jsem říkal, si od toho slibujeme výstupy, které budeme moci potom využít právě pro naší činnost v oblasti cirkulární ekonomiky. Takže tady je informace o tom, že samozřejmě nespoléháme jenom na to, že napíšeme nějakou strategii, byť důležitou, ale že to paralelně řešíme jednak v oblasti nějakých finančních zdrojů, ale i v oblasti tedy toho, jakým způsobem by se měly ty záležitosti posouvat dopředu i z hlediska nějakého výzkumu a vývoje.
Takže to je za mě vše pro tuto chvíli. Děkuji vám za pozornost. Ta prezentace byla velmi stručná. Samozřejmě to téma je široké, řeší se na celé řadě úrovní, celé řadě for nebo celé řadě institucí a je to téma, které velmi, velmi rezonuje i v souvislosti tedy s těmi událostmi na Ukrajině, protože všechno se vlastně rázem mění a řada věcí, které jsme si neuměli ještě minulý měsíc představit, se stávají v podstatě realitou a musíme s tím umět pracovat právě i v souvislosti s tím, jak se chováme k věcem, jak nakládáme s odpady, proč ten odpad vzniká, kde vlastně je ten začátek toho řetězce. Takže pro tuto chvíli ode mě vše a já předávám zpátky slovo moderátorce. Tak děkuju. Kdyby někdo měl okamžitý dotaz, tak paní Kubíková možná. Zkuste mluvit teďka tady, takhle nemusíte to brát takhle. Do toho mám mluvit? No já prosím vás, jenom mám takový dotaz. Můžete uvést nějaký konkrétní příklad třeba v tom odpadovém hospodářství, nějakou inovaci, co se vlastně teď řeší, co se vlastně v tom děje? Protože to, co jste jmenoval, tak to jsou prostě úřední představy, co by se mělo dít. Tak samozřejmě, co se děje v odpadovém hospodářství? Děje se toho celá řada. Začal bych například tím, že se po letech diskuzí podařilo v roce 2020 přijmout úplně novou legislativu odpadového hospodářství, která právě souvisí s těmi aktivitami v oběhovém hospodářství a můžu zmínit celou řadu projektů, které právě byly podpořeny z operačního programu životní prostředí, ať už co se týče předcházení vzniku odpadů nebo z opětovného použití. Máme tady celou řadu inovativních firm, které pracují s odpadem jiným způsobem než doposud a skutečně celá řada podle druhu odpadů, který ty firmy zpracovávají. Takže těch věcí je skutečně spoustu. Ty firmy začínají pohlížet na odpad ne jako na nějakou věc, která je v zásadě negativní, ale naopak se přichází s celou řadou ať už technologických vylepšení nebo vlastně nějaké možnosti ten odpad dále použít.